se Ežika Era pokusí překonat světový rekord se schodu po schodech. Je to velice obtížný úkol, na který se chystala neuvěřitelných 5 let. Teď se to pokusí. Připrav se, Eržíko. Můžem, Eržíko. Můžem, šofére. Připrav se. Pozor. Teď. Jsou to obtíže. Ano, dokážou to. Ano, sestup se podařil. A výprava skončila úspěch. Amerika je zachráněna. Krize je zažehnána. Nyní už všechny banky a občané prostě vyspělých zemí si můžou oddechnout tímto sestupem. Všechna krize, která byla jak ekonomická, tak sociální, je srovnána a nyní můžeme říct, jak říkáme u nás, nyní jsme v pohodě.